degenerovaný, bohatý, který prostě jezdí strašně pomalu a tak obezřetný, že to je, hele, podívej se na ně, jo, ne, to je špion, ale spáj. Ať je natočte, to je všechno pořádně, jo? Jakou mám dát popisku? Jo. No jo, ale no, 4 jsme tady, ale kdo máš psa? A Fox? Ne. Tři v tanku a Fox. A nebo Fox požírá butr. My jsme vlastně u toho, u nádraží.